Prý bejval svět jak z růže květ či háj. Prý žádná zas a lásky dost jo na to, co jedí po loupice. Pak je tady... Prý bejval svět jak z růže květ a já se tam, proč nezůstal. Tady nějaká Neumannová. Ahoj sestry, já vás tady zdravím. Jsem nějaký v poslední době. Povolívá mě hlava, tak piju tady vodu s Martou. Doktor říkal, že by to mohlo pomoct. Já vůbec nevím, co mi je. Kdo ví, ale prosím tě. Ano, ty jsi říkala, že jsi udělala nějaký výpis. Ukáž, kde ho máš, ten. Ano, Marie Pitlounová, Rozená Hajková byla maminka, tatínek byl Matěj Pitlou. Ano, babička byla Terezie Pitlounová a děda Arnošt Pitlou. Pak byla babička Anna Hajková, Ondrej Pitlou. Ano, to je teda Hájek. No prostě Hajková Pitlounovi, to já vím. Ale kde jsi to všechno sehnala a vůbec? Ty jsi tohle co teda? Ty tohle teda doručíš tomu... Jo, v jiný podobě, v jiný, jo, ty jsi to dala, ty jsi to takhle sepsala, to je takový zběžný ten, a ty už to ode mě do ruky nechceš, no, já ti rozumím, ty se bojíš, víc korony, ale já to určitě nemám, ten covid, ale dobře, když si to nepřeješ, tak já ti to už dávat nebudu, já si to nechám, ale každopádně jsi dobrá, že jsi toho všechno zjistila vůbec, ty jsi šumperkový a už by tě volala. No samozřejmě, to jsem si mohl myslet. A už by tě Sedláčkový si volala. No. To já vím, to jsi mi říkala. Ale prosím tě, nemusíš takhle daleko od nás sedět. Jo, ty radši, ale Mařenka se nebojí, viď Máňa. No, ale... takže mi chceš říct, že v hrobě našich rodičů je Arnošt Pitloun, Bohumila Pitlounová byla moje sestřička, který bylo 6 let, když umřela. A ty jsi vlastně, Máňo, byla se Stáňou Mrožovou dvojče, že jo? A potom je v hrobě Matěj Pitloun jako táta, Terezie Pitlounová babička, František Pitloun brácha, Marie Pitlounová máma, Libuše Lisová ségra. Jo, ty chceš vědět, teď je ten hrob tvůj? Aha. Tak dobře, tak já vám teď něco hluky řeknu. Ať víte, co se mnou, až odejdu pryč. Jelikož jsem před 5 lety měl rakovinu a říkali, že mi dají takových 10 let, tak je nejvyšší čas o tom přemýšlet. Říkali, že mi to něco zkazilo, plíce mi to zkazilo a že ty plíce budou fungovat jen 10 let. Takže já vám to teď teda řeknu. Já bych chtěl polovinu vysypat pod strom, popela, a polovinu bych chtěl, aby si dala do hrobu k našim. Ano, Aničko, Aničko. A teďka mě řekněte, co byste chtěli vy? Brácho. Já nevím, kolikrát ti to mám opakovat, ale... Počkej, já tady vezmu ten papír, co jsi odložil, a řeknu ti to takhle. Já jsem měla nejlepší vztah jako se sourozencem s tebou, s Aničkou a s Bohoušem. Bohouš je ale ve svém hrobě, Anna a ty budete tam, takže já soprostě bych chtěla s váma. Takže se mnou do toho hlavu můžete počítat. A spopelnění. A co ty, Aničko, co pak ty by si přála? No, brácho, já ti to řeknu asi takhle. Jelikož ten hrob je teď můj, tak asi do toho hrobu chci, co myslíš. Ale já jako se bojím tady. Takže já se s váma rozloučím, moji drazí sourozenečkové. Mám vás ráda. Měla jsem vás ráda vždycky. Takže, ahoj.